Ahoj. Tady to je jenom něco k tomu videu, co se mě točila, že jak tam, jakže končí, tak bych se vám ještě rychle chtěla říct vám, že jsem tam prostě zapomněla říct, že vás mám strašně ráda. Děkuji moc za 600 odběrů, to jste nejlepší. Chtěla bych se vám říct, že jste byli fakt super a že to byl apríl. Jo, byl to apríl. Jop, byl to apríl. Takhle jsem už vyaprílovala i lidi na Instagramu. Takže jo a strašně se vám omlouvám, že jsem prostě vás vyděsila. Lidi, já vždycky říkám, moje heslo je nikdy nekončit. I kdyby mi někdo psal hate komentáře, já ho pošlu, víte kam. A já bych ho nahlásila, zablokovala bych ho, dala bych mu dislike na videa, pokud by nějaký měl. A prostě bych si ho nevšímala, no. No, takže lidi, děkuji strašně moc, viděla jsem, jak my tam píšeme, nekončí, prosím, ne, si super youtuberka, nekončí kvůli ní a tak. A jinak ta holka, tu jsem si vymyslela. No, ale strašně vám děkuju, vidím, že mě máte vážně rádi. Já taky a nikdy bych vás prostě neodpustila, ale nějaký lidi tam už psali, že to je apríl. A ano, měli jste pravdu, je to apríl. Takže děkuji moc za vaši podporu. Viděla jsem, jak mi tam píšete ty komentáře a došlo mi, že vás nikdy nechci ztratit. Takže děkuju a zatím namaste. Uhu. Jo a jinak bude ještě takový dneska aprílový videjko nebo aprílový speciál. A točím na gauči, protože se mi nechce prostě zvedat z gauče a nechci prostě točit. A tady máme hosta. Řekni ahoj, Jacku. Tak ne. Takže děkuji moc a Jacku, neštěkej. A vážně děkuji.